Tak zdarec, tak hádejte, kde bude dnešní hledačka. Kde jinde než na políčku. No, jsem na mém oblíbeném poli, kde už padlo pár stříbrňáků a další pěkný věcičky. Tohle teda bude teďka poslední hledačka na nějakou dobu na tomhle místečku, protože říkám, no, už se musí naběhnout každým okamžikem. Já se sem dostanu nejdřív až někdy třeba za měsíc, takže to už bude určitě osetý, jako jestli ne, tak dobrý, ale myslím si, že to nebudou nechávat ledem. No, takže zapínáme detíky a jdeme na to, no, do každý ruky si dám 5 detektorů a abych tady něco pořádného vyluxoval. Tak uvidíme, co padne. No, první signál, že nám padnul dřív, než byste řekli prospektor, ale je takovej trošku podivnej, no. Vůbec nevím, co si pod tím mám představit. Uvidíme. No, vypadá to na nějaký drobnej bordýlek asi. Ale to, hukot, drobný to je a je to normálně lupen. Z čeho to může být? I tady s tím řapíkem, nebo jak se tomu říká. To dobrý lístek, no, asi to bude z nějakého odznaku nebo z nějakého zdůbky. Tak pohodička. Tak druhý signálek bude mince určitě. No, tak druhý signálek opět takový všelijaký. Už to mám vykopaný. Jo, a je to bordílek. Ne, tak bordílek plombička. Tady je nějaký R-ko nebo něco takového, B-čko. Tady máme něco, nevím co, teď to nepřečtu, to je dobrý. Hele, teď se omlouvám, že jsem to netočil, jo, ale jsem tady prostě takový hnusný signál, jak jsem to vydlábnul. Vypadlo z toho nějaký kolečko, bylo úplně zanešený, úplně hnusný, já jsem myslel, že to je nějaký knoflík hnusný, sežraný. Tak jsem to jen tak začal žmoulat a najednou z toho začala vylejzat nějaká stříbrná, jo. Tak jsem žmoulal dál a dožmoulal jsem se k tomu, že tady vidím nějaký náznak nějakého nápisu nebo něco takového, nějaký letopočet, nějaký 1800 nebo něco prostě, takže on to snad je stříbrňák, ale fakt jsem si myslel, že to je nějaký schnilej knoflík, jo. Ale tady ta strana je hladká úplně a tady jsou nějaký náznaky, no, takže já nevím, jestli by to mohl být nějaký 6 krejcárek nebo něco takového. Každopádně teda asi stříbrňák, no, ale fakt jsem myslel, že to je nějaká blbost úplná, no, ale jako stav je hodně špatný. To tak hukot, to. Tak jsem šmrdlal a už jsem ho identifikoval. Je to 10 krejcár František Josef, nějaký 1860 něco. To takovej ten maďarský, tam vidět ta maďarská korunka. Jo, je to tam docela čitelný. Tak hukot, to je moje první mince teďka tady dneska a hnedka zase stříbrňák, ale teda hodně špatný navíc, to je fakt jsem ho nepoznal nejdřív. Špatný stav, no, ale jakože pohoda, no, stříbrňáček. Tak jdem dál. Hele, takový pěkný signálek. To jestli nebude mince, tyjo, tak mi říkejte princezna Pocahontas. Tak se ukaž ty Pocahontas. Ty kráso. A rovnou takovýhle koláč, jo. No ty blázne. To co to je? Bude to 3 krejcárek? Asi jo. To hukot, očistíme, ale taková polomrtvolka nejspíš, no, ale dobrý. No, je tam trojčička, je to vidět, 1803 krejcar. Tady hlava, jako úplně nejhorší není, no, já ho zkusím doma nějak došmudlat a
Třeba to ještě prokoukne, no. Takže dneska zatím to pohoda. První mince stříbrňák, druhá mince to, tří krejcárek větší. To už je pohoda to. Je teplíčko, pěkně se hledá. No tohle nevím. Nejdřív jsem vlastně chtěl říct mince, ale nemá to úplně zvuk jako mince. Tak si to stočíme pro jistotu. Tak uvidíme. Nezní to teda moc. Nezní to úplně špatně. Hustě. Ten flíček vypadá to, že s kotvou. Já myslím, že jsem tady už našel jeden s kotvou. No, nějak to, ale ten je teda zachovalej. Hustě. Nějaký námořnictvo. Očistíme. Tak toto je ovšem, že paráda. Z toho mám velkou radost. Tam jsou nějaký skřížený kanóny, takže nějaký to námořní dělostřelec, něco takového. Dohledáme doma to, ale ten je hodně vyvedený. Než se dočistí, to bude topovka, tak z toho mám radost. Super. Tak kolegové tady řádí o 106. Díry nezahrabané. V tomhle už by si nějaká stranka zlomila nohu. Chudák. Ale tak lidi jsou líní, no. Je to moc namáhavý dvakrát kopnout do té hříny. Tak tady jsme měli povrcháčka. Téměř teda. A vypadá to, že to bude dnešní první arzen bronzáček, no jo, je tam. A takovej ten vypouklej obič bez ničeho, no, takže žádná sláva, ale dobrý. AB. To taky vždycky máte strach, že po vás jdou, když nad váma letí vrtulník, to, že najednou přistane to a někdo vás tady sejme. Já teda, jo. No, nicméně mě nikdo nesundal z vrtulníku. A tady máme takovej droboučký signálek, takže si nějaký kousek bordýlku. Ale uvidíme. Tak rád říkávám. No, tak vytaženo z hlubiny poctivých 20 cm. A už to zní poznání lépe. No. Protože to bude krejcárek. Vypadá to dost sežraně, takže se to zatím neidentifikuju. Hele ne, on to bude fenik. Už tady vidím nějaký to obilíčko. Super. No, tak jsem mu dal trochu sodu kartáčkem a teď to je docela čitelný, 26. Takový sežránek, no, škoda, ale dobrý. No, takže bych viděl nějaký nález dřív očima než detektorem, se mi mockrát nestalo. Ale toto je ten případ. Támhle jsem uviděl nějaký penízek. To podle toho zvuku, jak to chrastí, to vypadá na nějaký niklák. Já tam i takhle ze zhora vidím nějakou desítku. Fakt jsem to ještě neviděl zblízka. Tak na to juknem. No, to co to je? Jo, to bude ten nikláček desítka. To zrovna, když jsem šel na hledačku, jsem si říkal to, že mi dlouho nepadl žádný nikláček desítka nebo dvacítka. A teď padne takhle přímo na povrchu. Skoro to vypadá, jako by někomu vypadl z kapsy, no, ale to asi ne. Dobrý, očistíme. Tak docela do pohody kousek, co tak vidím, tak asi 1896. Pohoda, ten jsem teda nenašel, to hodně dlouho, super. Tady byl zase zmerčen nějaký, asi mělký signálek. Ostal se mi zamlouvá teda. Vyleze z toho mincounek. Ale. Vyleze. Ale nějaký polomrtvej. Co to je? Krejcárek? Dnešní první krejcárek nebo nebo co? Nebo heler? Dvouheler? Dvoufiler? Uvidíme za chviličku, že ho očistíme. Ale super. Už na té dvoufiler. Ale to on, dvoufilerek. A na tohle pole docela i slušný stav. Korunka, no. Nebude marný, super.
to dneska ten nějaký letecký den, to samý air a vrtulníky, to všechno. Jsem tady pod dohledem, no nicméně. Tady byl další takovej, nevím jaký, prostě takovej signálek, no nevím, co si pod tím mám zase představovat. Ježiška, mi to vypadlo. Co to, hele, je to mince nějaká? To. Teď mě vylekala v okraj, vypadá nějak do stříbrna. No. To je tak, že by další stříbrňák. No, niklák to nebude. Takže by zase další desítka, to je to takový nějaký tvar. Hukot, to hukot, vypadá to tak. Jdem čistit, super. No tak po prvotním oškrábání nechtem, už tam vidíme desítku, takže to bude deseti krejcárek Franz Josef. Další stříbříčko, to paráda. Jdem ho ještě trošku došmrdlat, no jestli to půjde. Je teda trošku jitější, no ale dobrý to bude. Až se to doma očistí, tak růsta. No jo, no, tak je to takový horší stav, ale doma to ještě nějak vyleptáme a ono to půjde. Po tou krustou to nebude tak špatný. Super to, druhý AGčko a já bych chtěl zase hat-trick to. Stříbrnej už dlouho nepad, klidně i v těch desítkách, mě to je jedno. Tak jedem, ještě mám nějakou tu hodinku. To je pěkný vedro, to začínám být trošku smažený, ale vytrváme. Jdeme si pro třetí AGčko. To máme tady, AGčko to asi nebude. A je to aspoň mědějčko. Další mrtvej krejcárek. Musím tam něco zahlít, ale nevím co. No, asi očistíme. Co tam bude vidět, tak super. No a máme tady půl krejcárek 1816, to je paráda. Ten se taky nenašel další dobu. Takový docela dobrý stav, ještě tady dočistíme. Erbíček, no dobrý, pohoda. No, teď byla zase trošku signálková pauzička. Takže tenhle signálek mě moc potěšil, takový docela pěkný. Jak tady bloumám, jak tělo bez duše, to jak někde to na měsíci. To. Uvidíme, jestli tento signálek vylepší už tak dobrou náladu. Hele, co to máme? Kolečko. Jo. Takže nejspíš dvouhaler. Vypadá to tak. Asi ho trochu ošoupnem, aby jsme ho aspoň viděli. Jo, to bude dvouhaler. Takový polomrtvoláč, rok 94, ale dobrý. První dvouhalerek dnešní. Teď si jdeme pro to třetí stříbro. Tady máme takový velmi, velmi čistý signálek. Takže by zase větší penízek. Ty jsou nejlepší, ty kráso. Tak to je mince, jo. Tak to může být leda. Čtyř krejcárek, ty kráso. To je tlustý jak hovado. 4 krejcárek 1850. Asi to musí být von, nic jinýho. Takhle tlustýho snad není. No a tyhle bývají většinou mrtví, no tak uvidíme, jak se bude tvářit ten nálet. To tíha to tady neunesí pomalu. No tak bohužel, to je hladoučký, no. Zatím tam vůbec nic nevidím a asi to ani doma nějak nevykřešu z toho. Tak já myslím, že to bude ten čtyřkrejcárek, no 1850 nebo něco takového. Fakt neznám žádnou jinou takovou měděnou minci, která by vypadala podobně. No já mám na chvíli asi tři, no ale jenom asi jeden je v dobrém stavu, jinak jsou to samý takovýhle mrtvoly nebo polomrtvoly. Jako škoda, no mrzí mě to. Takhle to je jenom hladký kolečko. Ale dobrý, no. Aspoň takový závažíčko mám.
No, to tak já už jsem vyprahl jak Sahara. Asi už to za chvíli ukončíme. Ale ještě bych si samozřejmě dal něco nejlépe stříbrného. Tak dokonáme hat-trick. Ale to asi těžko a neško. Hele, co to máme za mincu? Zas nějaká zelená, jo. Dvouheler to bude. No, asi ji nebudem čistit. Tak jo, tak ještě si dáme jeden, dva signálky a pofrčíme. Tak teď tamhle za kopečkem vykouk týpek toho s detektorem. A jen co mi uviděl, toho, tak se otočil a bral čáru zpátky toho, do lesa. Asi má špatný svědomí, no. Já bych mu dal pár za ucho holomkovi. Nicméně já tady mám možná teda ten můj poslední signálek. Vaše uvidím, no, ještě tady půjdu pár metrů, ale třeba už nic nepípne. Co to bude za bordílek? Hele, komince. Oprášíme je. Další dvouheler. Tak dobrý, no. Mincička padla. Čistit jít je nebudu, je to nějaká polomrtvola. Tak ještě si dám teda tady pár metrů a jdeme. Tak jo, no, tak tady ještě nějaký povrcháč. Tak ho zkontrolujem, co kdyby náhodou. A jdem. Tady v této hroudě, jo. Hele. To bude kroperáček. Knofl. A jo. Ale těžká mrtvola. Takový holoupaný. No, to je dobrý. Tak asi poslední nález. Jdem. Ale už jsem na kraji pole, jo, ale ještě tady máme nějaký poslední signálek. Vypadá to na nějaký povrcháček. To jsou dvě mince a stříbrňáky takhle vedle sebe. No ty kráso, to je masakr. Ne, to jsou ty moje mrtvolky samozřejmě, co jsem našel, ty desítky, no. Nic moc stáv, ale dvě stříbra, no, to se počítá. Jak dneska pohodička to, padly docela dobrý kousky, ten knoflík jaký dobrý s tou kotvou. Další mincičky, takže já jsem spokojený, no. Ale myslím si, že už to tady prostě budu osývat, no. Takže dolů už asi bude poslední hledačka tady, no. Ale myslím, že se povedla, to super. Čau.